Zdravím vás. Jmenuji se Ivo Benda a chtěl bych vám předat poselství od vesmírných přátel, především od Aštara Šerana. Vy dobře víte, jaká je situace na planetě Zemi, aspoň co se týče každodenního života. Lidé si tuto situaci s koronavirem zapříčiňují sami svými chybnými negativními volbami v každodenním životě. Dávali jsme lidem již 20 let informace pravé od vesmírných přátel, andělů nebe, z jiných vyspělých planet a národů, které žijí na velmi vysoké úrovni, v harmonii s přírodou i sami se sebou, v krásném, harmonickém, šťastném životě. Naše problémy samozřejmě je zajímají, ale říkají, že to je náš svět a naše planeta. Proto oni nezasahují do našeho vývoje, ale pouze radí a pomáhají v těchto různých situacích. Lidé mají možnost se kdykoliv obrátit v každodenním životě. Je to otázka svobody volby a takto vlastně každodenně ukazují všem i svém okolí i ostatním národům mimozemského původu, jak vlastně se má anebo nemá žít podle důsledků a následků, které to představuje. Negativita lidí v posledních desetiletích stoupá velmi rychle. Je to dáno značným ovládnutím 90% obyvatelstva, hmotou, hmotnými statky, penězi, požitkářstvím, my tomu říkáme také zlaté tele. Celkově to lze nazvat konzum, to znamená takový druh života, kdy požadují různé požadavky po sobě, po druhých, po planetě Zemi, aby vlastně uspokojili nesmyslné požadavky, které nepotřebují ke svému kvalitnímu, hodnotnému životu. Nesmyslné požadavky vidíme všude kolem sebe, to znamená hromadění věcí, majetků, nadbytečných, nepotřebných, hromadění peněz, neustále požadování energií po druhých lidech, neustále prostě zvyšování tlaku na pracovní výkony, jak po druhých, tak po sobě. A my tomu říkáme zotročování lidí. Ve vyspělých světech nikdo takto nežije, protože vyspělost spočívá v harmonii života, rovnováze, klidu a míru, a ne v žádném stresu a v tlaku a v otročení od rána do večera a ještě prostě při tom hromadění nesmyslných věcí a statků. Celé toto požitkářství a hromadění pochází z temných světů, odkud toto lidstvo je značně ovládáno. Přímo do jejich myslí přes antény na Měsíci. Je o tom hodně zdrojů, máte to i dnes na internetu, na YouTube, Dutý měsíc, umělá inženýrská konstrukce. My víme, že jsou tam ovládací antény na ovládání miliard pseudomyslí těchto obyvatel planety Země. V dnešní době těchto 8 miliard lidí stojí na křižovatce, kam půjde dál. Síly temna, které si ve svých životech vybrali jako vůdčí energie, mají pro ně připravené další otroctví ve vyšším stupni ovládání za pomocí čipových technologií. Tyto čipové technologie mají v záměru implantovat do lidských těl, a to už v nejbližší době. V podstatě my se snažíme neustále varovat lidi před tímto vývojem, varovat, jak můžou dopadnout, podobně jako ve filmu Matrix,
kde je samozřejmě možná budoucnost některých jedinců. Co si kdo vybere, to má a to bude mít. Je třeba si všimnout, jak lidstvo ničí planetu Zemi, její přírodu, ovzduší, vodní a nerostné zdroje, půdu, ať už zemědělskou anebo lesní, neustálým vysáváním, ničením a prostě hromaděním kvůli jedinému, kvůli zisku, kvůli penězům. To se týká stovek let vlastně, jak u lesních systémů, tak u zemědělských hospodaření. Půda se samozřejmě vyčerpává, množství mikrobiální struktury se snižuje v této půdě a její kvalita rapidně klesá. Řeknou vám to na každé specializované univerzitě. Je třeba si uvědomit, že takto dál nelze postupovat a že existuje hranice. Hranice zel, které lidé zde provádějí, a tyto hranice hlídají naši vesmírní přátelé neboli síly světla společně se Stvořitelem, prvotním všeho a všech. Je třeba si uvědomit, že jestli se to někomu vymyká z rukou, tak jsou to pozemšťané, protože je to jejich svět, jejich vláda, jejich rozhodování, ať už v každodenním osobním životě, anebo různých vládníků a organizací, které na tom mají taktéž svůj podíl. Prosím, nevymlouvejte se na své nadřízené anebo na vládníky. Každý každodenně vytváří svůj život, své volby a svým způsobem se podílí na ničení anebo neničení celé této planety, ale i sebe sama. My víme, že většina lidí je zdravotně velmi špatně na tom a zvláště po 40. 50. roce života. Toto si opět zapřičiňují sami, neboť neničí jenom přírodu a své okolí, ale ničí především sami sebe, své zdraví. V nízkých frekvencích, které vlastně takto nabyly, jsou snadno ovladatelní těmito negativními entitami z temných světů. Řešení proto existuje v obrácení tohoto konzumního způsobu života v nekonzumní, udržitelný způsob života, kdy po sobě člověk nezanechá spoušť a zničenou planetu, ale kdy spotřebuje a zkonzumuje jenom nezbytné množství ke svému životu, a to takové, aby vlastně žil řádově skromně, tak jak to říká například Mnislav Zelený a Tapana. Je třeba si uvědomit, že skromnost není ubohost. Skromnost je ctnost a je to přednost moudrého a vyspělého člověka. Naopak konzum a hromadění velkých majetků představuje ubohost a nízkost tvorů, kteří toto takto činí. Chtěli bychom předat lidem planety Země, my vesmírní přátelé v lodích všude nad vámi, poselství naděje, tak jak jsme vás již varovali ve Fatimě a varovali v tisících dalších případech, které vyšly ve stovkách knih na celé planetě Zemi, které si můžete najít na internetu www.anděle-nebe.cz, jednak ve světelné knihovně a jednak v tisících obrázcích na anglickém webu heavenly-angels.org, v obrázcích posledně doplněných cirka 4000. Tam jsou též obálky knih, které vyšly především od druhé světové války dosud v různých jazycích, předané od těchto vyspělých národů, andělů nebe a nebo vesmírných přátel. Všude jsou tyto poselství podobná, varující před destruktivním způsobem života, který tady lidé vedou. Jsou tam varování před atomovou energií, před atomovými zbraněmi, ale biologické zbraně
mezi které COVID-19 patří, tyto biologické zbraně jsou podobně nebezpečné na celé lidstvo. Chtěli bychom vás ujistit, že ti lidé, kteří žijí pozitivním druhem života, tito mají naši plnou pomoc a podporu, respektive tito lidé jsou schopni zachytávat ve svých vyšších vibracích svých těl a myslí naše rady ve své niterné intuici zde v duchovním srdci. Jsou schopni je zachytávat tak, aby je mohli praktikovat v každodenním životě a aby výsledkem tohoto života byl kvalitní život, zdravý život, udržitelný život a šťastný život. Takový, že když se ohlédnete zpět, tak budete mít čisté svědomí. Chtěl bych vám říci od vesmírných přátel, že nás všechny milují, pomáhají nám, ale ti, kteří jsou v negativním stavu, tuto lásku nedokážou ještě přijímat, neboť mají uzavřené duchovní srdce hrubovibračními negativními energiemi. Na všem lze popracovat, kdokoliv se může změnit, záleží na každém jednotlivci, jak si to zvolí. Stále ještě je čas, stále máte harmonický, rovnovážný, mírový život ve svých možnostech. Na této planetě Zemi je udržována rovnováha planeta nula, tomu říkáme, to znamená rovnováha pozitivních a negativních sil a energií. Projevuje se ve všech ohledech, včetně každodenního života lidí, včetně střídání dne a noci, včetně obydlenosti a neobydlenosti souší na planetě Zemi. Projevuje se v mnoha aspektech lidského života. Chtěl bych vás upozornit na důležité informační zdroje, které máme na webu www.anděle-nebe.cz, a to ve Světelné knihovně, především rozhovory s poučením od mých přátel z vesmíru, 10 dílů, 4,5 tisíce stran, dále Nové zjevení knihy v rozsahu 2000 stran, především hlavní kniha Nové zjevení Pána Ježíše Krista a další kniha Základy lidské duchovnosti. V těchto dvou posledně jmenovaných knihách můžete se dozvědět princip a celou duchovní historii nejenom lidstva na Zemi, ale i ve stvoření, to znamená ve vesmírech, historii vzniku negativního stavu, historii jeho vývoje, jeho dalšího řešení a poučení a závěrečnou eliminaci negativního stavu. Tato kniha, tyto zdroje jsou pro nás velmi cenné, ale nejenom ty, jsou tam ještě další knihy, například Poselství lidstvu 1 a 2, které konkrétně ukazují na evakuační možnosti. Jsou zde vlastně 100 000 vesmírných lodí kolem planety Země od roku 1998 v evakuační pohotovosti a jsou připraveny v případě vážných problémů lidstva tak zasáhnout, aby ti lidé, kteří jsou schopni evakuace a mají patřičné duchovní vibrace a duchovní vědomí, aby mohli být zachráněni před případným neštěstím. Tyto vesmírné lodě neustále stráží planetu Zemi, evakuační pohotovost neskončila, ale stále trvá a kdokoliv z těchto pozitivních lidí se může spolehnout na jejich ochranu a podporu jak v každodenním životě z takzvaných dohlížecích lodí, anebo v případě nouze a neštěstí globálního charakteru, anebo lokálního charakteru, možnost evakuace těchto lidí, tak, aby přežili vlastně tyto nějaké neštěstí, které se můžou stát a které se vlastně všude lokálně na světě dějí. Každý může vidět na YouTube
jak vlastně stupňují se očistné procesy planety Země od negativních hrubovibračních energií lidí, ale i od hmotných odpadků a různých částí tohoto lidstva. Proto jsme varovali všechny lidi před negativním druhem života, který vedou, že to bude mít své následky, ale protože je zde planeta Země, planeta nulou, školou života, v této škole života lidé se můžou poučovat, můžou růst, můžou i klesat, záleží na jejich volbách, můžou i opalkovat školní třídu, ale co nemůžou, co není dovoleno opisovat od druhých. To znamená, můžou pouze se rozhodovat sami za sebe bez ohledu na jiné volby jiných lidí. My radíme každému, aby se rozhodoval individuálně a nikoli stádovým efektem. Když vidím, jak lidé jednají a také jak černají, tak mě to připomíná africkou řeku, do které se vrhají stádo buvolů a v této řece je množství krokodýlů, kteří si dávají na nich velké hody. Tak podobně vlastně tady v tom negativním stavu vyzařují lidé strachové a jiné hrubovibrační negativní energie, pomocí kterých se živí jejich ovládači z temných světů. Je to jejich součást potravy. Z filmu bych chtěl upozornit na důležité firmy, které máte k dispozici. O ovládání jeden z mála filmů Nádherná zelená. Dále o tom, jak z toho ovládání se vysvobodit. Děvčátko Momo a ukradený čas. Německo-italský film. Dále máte tady k dispozici film No Solar, Náš domov z Brazílie, kde můžete vidět záchranu lidí v nejkrajnější části nebe, jako bychom to nazvali chodidla, postavy, v nemocnicích, kde zachraňují ty lidi, kteří můžou být zachráněni z hlediska jejich kvality, pozitivity života, který žili před válečným neštěstím. Další filmy, které můžeme vám doporučit, je například Nesmrtelná teta, kde uvidíte rafinovanost negativního stavu, natočený film v roce 1992 v Československu, v České republice. A dále můžete vidět ještě řadu dalších filmů doporučených. My tam máme uvedených cirka 100 na našem webu doporučené filmy. Chtěl bych tedy zdůraznit toto poselství, které předávám všem lidem. Lidé ve světě si dnes mohou český jazyk a jiné jazyky již inteligentními překladači překládat do svých jazyků. Takže tak, jak se mění doba, mění se i možnosti šíření všech těchto světelných informací. Přeji každému, aby se mu dařilo v životě, hodně štěstí a radosti. A co se týče životosprávy v dnešní době koronaviru, tak rozhodně doporučím knihu paní Boutěnko o živé stravě, o mixovaných listech ochucených ovocem, které najdete na internetu www.co-jist.cz. Dále od pana Walkera, Norman Walker, kde taktéž doporučuje navýšit zeleninu a ovoce a ovocné šťávy, mixované a odšťavněné. A když ze současných nízkých 7% zeleniny a ovoce, a ještě většinou vařené, navýšíte tento podíl ve stravě 7% na 30 až 60% a každý den, když si dáte půl litru
mixovaných listů, zeleninových anebo z volné přírody, vybraných 90% je jedlých, podle knih německých autorek. Tak když si je dáte každý den půl litra ochucené ovocem, doplněné nějakými semínky, nějakými ještě doplňky, tak si vytvoříte takovou imunitu, která zabrání jakýmkoliv nemocem, aby vás vlastně ohrozili. Máme to vyzkoušené již řadu let. Já sám jsem zdravý přes 20 let, 23 let, bez lékaře, bez léčitelů, bez léků, prostě bez zdravotních problémů. Ke zdraví patří samozřejmě i přirozený pohyb, a to nejlépe v přírodě a na venkovním prostředí s oblohou nad hlavou. Tento pohyb je velmi důležitý, protože v opačném případě lidí po 40 a 50 taktéž přepadávají tyto civilizační nemoci, především pohybového aparátu, především srdce a dalších orgánů, které nejsou jenom z důvodu špatné stravy, průmyslové a chemické a masové, jedovaté, ale taktéž z důvodu nepohybu. Ano, uvěznění a nepohybu, jak v zaměstnání, tak doma, tak v autě. Prostě tak, jak to znáte. Takže přeji každému, aby se správně rozhodl. Dáváme tyto informace, co by pomoc a radu. Jsou to kvalitní informace z mnoha a mnoha zdrojů, taktéž z dávných národů, které tu žili před desítkami tisíc let, ale i před tisíci let. A taktéž od současných přírodních národů, kde například národ Zulu říká o období před měsícem a období po měsíci, čili v době, kdy ještě lidé, jejich předci nebyli ovládáni, a po měsíci, kdy byli ovládáni, tím, že propadli sami chybnými volbami negativního stavu. A popisují tento měsíc, který tu máme, jako vyfouklou skořápku vejce ze žloutku ven. To znamená, že je dutý a že tam je něco jiného, než co tam původně bylo. Proto vás varujeme před těmito ovládacími energiemi a doporučujeme si tak navýšit vibrace každodenním životem, abyste se z těchto ovládacích energií dostali, protože vaše vysoké vibrace se dostávají potom mimo nízké frekvence těch ovládacích energií, které jsou zde na každého stále pouštěny. Děkuji za pozornost, přeji krásný den.